Právě posloucháte epizodu podcastu Podle skutečnosti. Tento podcast vzniká za podpory finančně poradenské společnosti EthicFin. Kvalifikované finanční poradenství vašich financí. Podcast vychází v multižánrovém formátu, kde hosté mluví o tom, co zažili podle skutečnosti. Naši posluchači se mohou těšit na rozmanitá témata, která budou nejenom o financích. Pohodlně se usaďte a teď už podle skutečnosti. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Podle skutečnosti a dneska taková neplánovaná akce, kdy jsme věděli, že se za náma zastaví key account manažer penzijní společnosti České spořitelny Pepa Jeřábek a my jsme na něj připravili takovou trochu boudu s Honzou a když už ho tady máme, tak jsme si řekli k tomu aktuálnímu tématu, kterým je penzijní reforma nebo vlastně změna legislativy v doplňkovém penzijním spoření od 1.7. a změna zákona o doplňkovém penzijním spoření, tak že si zrovna povoláme na slovo vzatého Pepu Jeřábka, kterého vítám v našem podcastu. Pepi, ahoj. Dobrý den, čau, ahoj. Nečekání, opravdu jsem to nečekal. A samozřejmě vítám kolegu Honzu Vyhlída. Ahoj, Honzo. Zdravím vás, dobrý den. My bychom dneska chtěli spíš jenom tak neformálně se pobavit o aktuální situaci na tom trhu, jaká panuje mezi lidmi, s čím se potkáváme my, poradci v tom terénu s těma klientama a se kterýma na denní bázi řešíme jejich požadavky a různé strasti, mýty a obavy z toho penzijního systému jako takového a dneska se dotkneme teda třetího pilíře našeho důchodového systému. Honzo, můžeš říct teďka nějaký takový ten první mýt, se kterým se nejvíc potkáváme? My jsme těch mýtů vybírali docela dost, ale takový ty nejlepší, tak, nebo co vždycky, když se začneme bavit vůbec o nějaké penzi a investicích, tak přichází hned první otázka, co když se toho nedožiju, jako, proč já bych to měl vlastně dělat, takže to byl ten první a ten slýcháváme opravdu často, proč já bych si měl prostě investovat ať už do klasických investic, anebo právě do toho penzíka, když prostě mě je 20, 25 a nad tím já vůbec nepřemýšlím, toho se ani já nedožiju nějakého důchodu. Jo. Já jako na straně poradce na to argumentuju vždycky, no to je ta lepší varianta, když se toho nedožijete, ale potom, když se toho dožijete a nemáte to, tak samozřejmě se můžete potkat s tím, že se vaše životní úroveň sníží. Pepi, ty bys mohl nám povědět, co se stane, když ten klient má takovou smlouvu, ať už je to penzijní připojištění, starý produkt, nebo doplňkové penzijní spoření, nový produkt. Tak co se stane, když takový klient se toho nedožije a má takovou smlouvu? Co se stane? No, s tím argumentem, co tady zaznělo, souhlasím, dožijete. Klienti, dožijete se toho, nebojte. Budete naživu tak dlouho, dokud vás moderní medicína naživu udrží. A taková je prostě realita. A co se týče těch produktů, tak penzijní připojištění, tam je to obecně doporučuje se, aby tady v těch produktech byla obmyšlená oprávněná osoba. Jo, je to vždycky lepší, než když ty peníze mají jít do dědictví. Ze zkušeností to, co já zase čerpu od poradců, tak se dokážou rodiny rozhádat kvůli 30, 40, 50 tisícům, který má někdo zdědit a někdo jiný ne. Mm-hmm. Takže když je tam ta omyšlená osoba, tak tam je to jasně určený a vybraný, takže tam v tomhle směru je to daleko jednodušší. A i spoustu věcí v těch dvou, řekněme, produktech se tím zjednoduší. A ve starém penzijní připojištění, když teda klient se s ním stane to řekněme nejhorší, tak dneska tady je důležité si uvědomit, že občanský zákoník je nadřazen dneska všemu. A v podstatě neexistuje varianta, že by ty peníze dneska někdy propadly penzijnímu fondu. Mm-hmm. Není. Mm-hmm. To znamená vždycky minimálně do dědictví, když tam ta obmyšlená osoba není. Potom jsou tam různé jako varianty, jestli to jde se státním příspěvkem, bez státního příspěvku. A to by bylo asi potřeba potom jako řešit konkrétně na konkrétní smlouvu, kdyby se klienti ptali, co je tohle se týče těch starých smluv, to znamená toho penzijního připojištění, a toho nového doplňkového penzijního spoření, co tady máme od roku 2013, tak tam to vlastně od začátku je jako velmi jednoduchý. Zase tam taky neexistuje varianta, že by někde něco propadlo penzijnímu fondu. To
je vymezený už jako v tom zákoně, plus, jak jsem řekl, už dneska ten občanský zákoník. A tam je to jakoby v podstatě jednoduchý. Pokud ten klient má nárok na státní příspěvky, teda má těch 60 let za sebou a má minimálně uspořeno 60 měsíců, zase nechci tady nikoho mást, ale v tom prvním doplňkovém penzijním spoření, dneska už máme druhou variantu toho doplňkového penzijního spoření, kde už nestačí 60, ale 120. Jednoduše, pokud už má nárok na státní příspěvky, to znamená splnil ty doby, tak pokud by zemřel, tak všichni kolem něj, to znamená jak obmyšlená osoba, pokud tam není, tak dědicové dostanou všechno jednorázovým vyrovnáním, tedy z daní zaměstnavatele, z daní výnosy, ale zůstanou jim státní příspěvky. Pokud by ten nárok neměl, tedy nesplnil ty čísla, co jsem tady řekl, 60, 60 nebo 60, 120, tak on jako účastník, kdyby to chtěl vybírat, tak má nárok na odbytný, tedy bez státních příspěvků a tak je to úplně zase pro ty lidi kolem. Takže dědicové nebo oprávněné osoby by dostali odbytný, tedy zdaní výnos, zdaní zaměstnavatele a vracel by se státní příspěvek, protože ten státní příspěvek prostě toho klienta ani nebyl v té době ještě jako takový. Jo, a to je jako takhle vlastně je to velmi jako jednoduchý, dělí se to tou 60, takže ty peníze nezůstanou nikdy nikomu jen tak. Jo, nepojedeme za to nikdo na dovolenou. Bude to vždycky někoho z té rodiny. Skvěle, děkuju za odpověď. Zas narážím na to, co občas zaslechneme v médiích, jakože klient zemře, peníze propadnou státu, to nechci. Jo, prostě za mě ta veřejnost není dobře informována, takže mělo by dojít samozřejmě k té osvětě. Jo, to se shodneme, že jako těch informací, takových těch polopravd nebo takových těch chaotických celkově s tou reformou, jako je opravdu bylo a je dost a je na vás, chlapci, abyste s tím něco udělali. No. Ano, je pravda, že vždycky se objeví nějaký článek o nějakém případě, kde prostě byl ten případ, kdy to opravdu třeba propadlo z nějakých důvodů, které se týkají fakt jako málo lidí tomu penzijnímu fondu, ale už se to vlastně začnou chytat úplně všichni, začnou si to k sobě vztahovat. A to je hned ta druhá, jako ten druhý mýt, co slycháváme, že prostě když zemřu, tak to propadne ať už tomu státu, ale chtějí tím lidi říct, že prostě to nedostanou oni a zůstane to tomu penzijnímu fondu. Takže teď jsme slyšeli, že prostě to vlastně dneska už není ani možné. A že na to pamatuje nový občanský zákoník. Ano. Super. Pak hodně, co slýchávám od klientů, a to taky slýchávali v médiích, že nebudu si moc peníze vybírat jako jednorázově, že oni mě vždycky argumentují, já se na to celý život spořím, pak prostě přijde ta penze, tak mi to nedají ani hned a budu si to muset vybírat prostě třeba po dobu 10 let po 1002 ke svému starobnímu důchodu, tak to se jim taky moc nelíbí a vlastně automaticky na to hned říkají, pojďme to radši zrušit. Jo, což, jaký na to máte názor? Já jestli můžu, já v tomhle, že to taky občas od těch poradců, bavím se o tom, samozřejmě kolem mě jsou klienti, lidi, že jo, rodina a tak. Já říkám, nebo mám v hlavě vždycky takovou myšlenku, a lidi, je strašně důležité, abyste mohli ten problém řešit, tak tam ty peníze musíte mít. A to je ten základ, prosím vás, prostě spořte si, dejte ty rezervy, jakýkoliv rezervy, abyste měli tu možnost prostě řešit přesně tyhle problémy, jestli s tím 1 milionem, nebo 2, nebo 3, tam náhodou nebude nějaká daň, nebo prostě nějaký výběr, jakýkoliv. Ale je to strašně jako příjemný vlastně jako řešení, když máte jako co řešit. To znamená, mám tam ty peníze a teď to musím řešit, jestli se mi to vyplatí brát tak nebo tak. Jo. Takže ten základ je o tom, že tam ty lidi ty peníze prostě mít musí, aby tam opravdu byli. Takže myšlenka A je, spořte si, ať to můžete řešit. A až už si teda spoříte a budete to řešit, tak ano, byla tady minulý rok, nebo v médiích zase proběhlo i od vlády nějaký, že jednorázové vyrovnání se nějak bude řešit, že se omezí nebo i teoreticky nějak zruší. Spoustu klientů bohužel udělal tu aktivitu už podle toho. Myslím, že to byl dokonce i pan ministr, který to někde jako řekl někam do médií, do zpráv někam. A ukončili. Jo? A ono to tam nakonec vlastně vůbec nebylo v těch změnách, v tom zákoně od toho prvního. Bylo to v návrhu pouze. Bylo to, to jsou nějaké myšlenky, které tam prostě probíhají tou vládou. Těch myšlenek je spoustu. I v rámci té reformy.
Takže to prostě proběhlo a nakonec to tam není, protože se jako nedomluvili na tom asi, nebo se to prostě jenom jako neproschválilo. Jo. Takže je to tam, jednorázové vyrovnání tam je a pořád je to o tom, že tam má možnost vybrat to, jak jednorázově, tak penzí na dobu určenou. Akorát o čem ta diskuze poslední dobou je, tak je o těch daních, které se týkají hlavně třeba zaměstnavatele. Jo. Ale jak říkám, to je ta příjemnější starost. Že tam prostě mám 2 miliony, z toho 500 000 je zaměstnavatel a já prostě mám tu možnost třeba z toho neodvádět 15%. Jo. Ale zase jsme zpátky u toho. Musíme tam mít. Přesně Já na to ještě se s dovolením navážu. Teďka fakt 2 dny stará jako hláška nebo argument od klienta, že když už si teda zvolím ten průběžný výběr, třeba na těch 10 let, ale za třeba 3-4 roky se mi stane to, že mi doktor řekne, mám vyměnit kloub za 100 000, já nebudu mít našetřené nikde jinde peníze, můžu do toho nějakým způsobem sáhnout, když tam ty peníze mám na spoření, nebo si na ten kloub v podstatě budu muset jako půjčit. Jo, že jestli se dá změnit v průběhu toho výběru vlastně ta strategie, nebo já nevím, jak to popsat. No, v průběhu už jako úplně ne. Jo, to už... ten produkt prostě má svoje jako omezení, není to spořící účet. Jo, tady je potřeba si prostě uvědomit, že tam prostě pracujeme s nějakýma daněma, nejenom my, ale i samozřejmě, nebo nejenom klient, i my, jo, musíme pracovat s nějakýma odvodama, který děláme buď my, nebo klient jako státu zpátky, daně a tak dále a nějaký systémy. Takže pokud vím, tak tohle už to čerpání už se prostě jako nedá, že si to v půlce rozmyslím a řeknu, hele, tak já to vlastně chci ten zbytek jako vybrat. Jo. To samozřejmě jako ano, do toho ten klient nějakým způsobem jako musí jít s tím, že tu možnost jako mít nebude. A na druhou stranu asi by tady někde mělo být někde nějaký bokem další peníze. Jo? Říkám, prostě všechno se nedá dělat všude, takže ta možnost tam není a je to opravdu na tu penzi a na ten důchod. Jo? Chápu, že ten klient to může potřebovat, v té chvíli asi musí zvolit jiný produkt nebo jinou cestu. Dobře, děkuji za odpověď. Jsem nevěděl moc, jak tomu klientovi vlastně zareagovat v té chvíli. Tak ono, že jo, my tady těch argumentů musíme řešit s klientama, to jsou desítky různých dotazů, obav, strachů, které ti klienti mají. A pokud prostě my narazíme na něco, s čím jsme se ještě nepotkali, tak samozřejmě musíme to pro toho klienta vždycky zjistit, tak aby jsme mu dávali ty relevantní data. Takovým nejzásadnějším strachem, který většina klientů má, tak je, že to není garantované. A pane Mareček, je to garantované? Co to znamená? Zkuste mi to, pane kliente, popsat. Co si představujete pod takým slovem garance? Je to když tam vložím 10 000, budu tam mít 10 000? Samozřejmě zase záleží podle produktu. Starý penzijní připojištění, tak to byla jedna z těch argumentů, proč si ho nechat. Jo. Protože tam ta garance byla. V podstatě ze zákona to bylo garantované, že jsem vždycky, nebo my jako penzijní společnost jsme klientovi vždycky museli dát minimálně ty jeho peníze. Jo, na tom prostě bylo postavený, říkal se tomu nějaká černá nula. A to je transformovaný fond. Je to jeden z důvodů, proč vlastně nikdy na tom transformovaném fondu nemohlo být nějaký velký zhodnocení, protože když chcete někomu někam garantovat něco, tak samozřejmě vy osobně jako společnost nebo investiční fond nemůžete nějak jako zásadně riskovat, protože prostě to nejde. Takže proto se tam bavíme o takovým, řekněme, dlouhodobě nějakým velmi podprůměrným i na spořící účet podprůměrným zhodnocení na transformovaném fondu. Ale ta garance tam byla. A co se týče doplňkového penzijního spoření, což je ten produkt od roku 2013, tak tam ta garance není. Žádná zákona, jednoduše prostě protože to je investice. A tady já vždycky jako zase, protože jsem dělal poradce, už jsem to říkal, a ten argument je prostě za mě jednoduchý. Prostě kliente, pokud chceš nějaký výnosy, jako opravdu výnosy, které se projeví někde na tom tvým účtu a budou někde vidět, tak prostě nějaký riziko ty si musíš jako být schopen podstoupit. Na druhou stranu prostě je tady nějaká časová diverzifikace, to rozložení v čase, tak já ten produkt taky nemám na měsíc, na 2, na 3, ale mám ho na roky, někdy i na desítky let. Jo? Takže tam ten čas samozřejmě strašně hraje ve prospěch ty investice. A potom je tam samozřejmě poskládání jako toho fondu jako takového.
A ty možnosti tady jsou, řekněme, relativně široký. A v rámci penzijní společnosti Český spořitelny tak ty investice jsou jakoby, řekněme, postavený hlavně na té stabilitě. Takže ty fondy jsou fakt jako poskládaný tak, aby to, řekněme, fungovalo, když to řeknu, za každého počasí. A dlouhodobě to opravdu jako funguje, ale je to jenom jeden z přístupů. Jo? Některé jiné fondy mají daleko jako dynamičtější fondy. A není to špatně, je to prostě jenom přístup. Takže v tomhle směru se snažíme to riziko samozřejmě maximálně zmenšovat, aby tam ti klienti opravdu ty peníze měli a myslím říct, že se nám to daří. A klient má možnost si i vybrat tu strategii, kterou chce a kterou on je schopen jako unést na těch svých bedrech a budou mu tam prostě chodit výpisy a do George mu budou chodit informace nebo se na ten produkt může dívat. Jo? Takže aby to samozřejmě každý ten měsíc nebo jednou za týden nebo jednou každý den se na to podívá, aby to unes. Takže v tomhle směru je to prostě investice a ta garance tam není. Jo, jsou nějaké služby, my nějakou takovou službu máme, která třeba je za určitých podmínek schopná tomu garantovat tomu klientovi návratnost těch peněz, ale to jsou takové jako doplňkové věci, které tam jsou a ne třeba každý to má. Jo, je to zase na klientovi, jestli chce nebo nechce využít. Jo. Díky. Kdo se bojí, nesmí do lesa, no. Přesně tak je, no. Bohužel. Nejlépe peníze na běžném účtu. Tam se nestratí. A za 7% ročně. Prostě jo, v rámci těch investic, jak říkám, jsou některé ty věci jsou slučitelné a některé jsou neslučitelné. A nějaký minimální riziko ten klient prostě musí být schopen zkousnout, aby dostal nějaký rozumný výnos. Tak to prostě funguje. Na druhou stranu, jak říkám, asi úplně bych se nebál. Dalším dotazem nebo argumentem, mýtem, jak chcete-li, tak klienti se často ptají na to, že je tam nízké zhodnocení. Je to tak? Je tam nízké zhodnocení? Kdo to říká, že tam je nízké zhodnocení? Říkají to klienti konzervativní. Že jim přijde ten roční výpis a říkají to klienti. Ano, no, už jsme to jako trošku nakousli. Samozřejmě na tom výpise je potřeba si srovnat, jestli mám ten nový nebo starý produkt. Jestli mám transformovaný fond, tak tam jako ano, věřím tomu, že prostě jsou opravdu roky, kdy ty klienti to vnímají jako opravdu nízký zhodnocení, kde se fakt třeba bavíme o 0,5% ročně, jo, nebo procentu. Poslední 2 roky musím říct, že ty výnosy jsou jako nepatrně větší, zase jsou dány, řekněme, nějakým prostě teď stavem ty ekonomiky a i to inflaci a že ty dluhopisy prostě někam šly. Jakoby samozřejmě se to zvedalo, takže i s tím se zvedala výnosovost těch dluhopisů, které tam jsou, ale zase to je spíš taková jako jednorázová akce, která tady zase dalších x let nebude. Ale standardně opravdu na tom transformáku se tam bavíme někde kolem 0,5% zhodnocení, takže ano, souhlasím s tím, to je málo. Jo. Pokud je vám 30 klienté a míň nebo do 45, tak je to málo a ano, a máte být v jiném produktu než do transformovaném fondu a máte být prostě v DPS-ku, kde ty výnosy jsou samozřejmě daleko zajímavější. Zase záleží podle strategie. Jasně. Jo, pokud klient půjde do DPS-ka a koupí si konzervativní strategii, která tam je, tak tam se můžeme bavit o trošku zajímavějším zhodnocení, ale pořád se prostě budeme pohybovat na úrovni 1,5, možná 2. Jo? A 2 budeme spíš jako optimističtěji. Takže zase je to pro ty konzervativnější klienty a zase jim to moc nevydělá. Ale zase má tam ty alternativy dál jako etický, což už je trošku zajímavější, nebo vyvážený fond, který funguje fakt jako velmi dobře, a nebo dynamický, kde tam už se prostě bavíme o 4, 5, 6%, 7% jako průměrně ročně. Což už z dlouhodobého hlediska samozřejmě ty výnosy dělá. A ty výnosy jsou samozřejmě dohledatelné všude jako na internetu. Jo? Když ten klient řekne jo, tak někdo z Český spořitelny mi něco říká, to je jasný. Co má říkat jinýho? Jo. Ale samozřejmě jako je spousta srovnání na internetu. Asociace penzijních společností ukazuje srovnání jednotlivých penzijních fondů celkově. Můžu se jako poradit s poradcem, takže dneska, jak je ten svět otevřený v tomhle směru, tak těch zdrojů, kde já můžu načerpat ty data k těm výnosům, je tolik, že jako opravdu se to dá dohledat, že to opravdu jako funguje a funguje to jako investice. Takže v tomhle směru jako myslím si, že to funguje jako investice a vynáší to velmi dobře. A když to budu dělat dlouho, tak to prostě uvidím. Jo? I na těch výpisech nakonec. Jasně. Takže asi jako takhle jednoduše. No.
Já ještě k tomu jenom doplním jednu věc a to je, že když klient mě řekne tady tuto obavu, že to má nízké zhodnocení, že inflace je vysoká a v poměru toho, co to vydělá, tak jako, že jsou v mínusu, tak vždycky akorát se jich snažím přimět k tomu, říkám, vemte výpis, který máte poslední, podívejme se společně na něj a řekněte mě, jestli to vidíte stejně, jak to vidím já. Říkám, vy tam dáváte 1000 korun a vám na tu 1000 korunu stát dá 230 korun. Od 1.7. to budou 200. Pokud bude zhodnocení té společnosti vykazovat třeba 1%, inflace bude 5%, tak jsou de facto minus 4%. Ale ta moja 1000 mě vydělala 230 korun měsíčně od státu, to je 23%. Minus ty 4, tak jsme na 19 výnosu. Jako, o čem se tady chceme bavit? Jako, jo? Cena, poměr, výkon a rizikovost. Jako, o čem se tady chceme bavit? Mhm. Jo. Pro mě ještě, já s tím souhlasím. Teď na jednom školení jsem to přesně jako řešil, že to byl poradce, který prostě říkal, já to nedělám, tak přesvědčte mě. Jo, a já říkám, no já prostě já nebudu, řekneme si k tomu něco, je to na vás. Jo. A já jsem řekl jednu jedinou věc, každý měsíc vám tady stát, a upřímně stát není úplně jako instituce, která by jen tak rozdávala peníze, tak každý měsíc vám tady stát dává peníze na prach u vás před barákem, vám takhle položí 230 korun. Každý měsíc tu možnost máte. A někdo si je vezme a někdo ne. Takže od státu vám každý měsíc takhle může přistát 230 korun na prach, nebo do kasičky, nebo do schránky. A buď to vyhazujete ty obálky, které chodí od státu, anebo si je otvíráte a vybíráte si ty peníze. Takže to tady je, a je to opravdu tak, že vydáváte 1000 korun, někdo vám k tomu dá 230 korun, a to celé se investuje a myslím, že se investuje jako velmi pěkně, takže minimálně, kdyby tam měl být jenom ten státní příspěvek, tak si myslím, že to je furt jako dobrý. Jo, nestavme to jenom na tom, to zhodnocení tam potom dlouhodobě je daleko zajímavější než ten státní příspěvek, ale jako minimálně to, že mi někdo dává 230 korun. Třeba ve stavebním spoření to nikdo nerozporuje. No jasně. Všichni řeknou, ježíš, 2000 ty chci. Jo. Tam je to možná roční, že a tady to je měsíčně, tak už to nevypadá zase tolik. Je to 2000 za rok, je to pěkný, nebo nevím, kolik je to dneska, už možná ani ne, že jo? Dneska je to 1000 už. Dneska ponovu už je to 1000 korun. Už je to ještě do 1000, že jo? Takže, ale pořád lidi chtějí stavební spoření. Tak je, jakože, a tady, když si to 230 x 12 je jako víc než 1000, že jo? No. Jako dokupy. A ponovu 340 to je 4000 nějaké drobné za rok. 4 litry od státu za rok. Okay, tak. Takže je to na vás, no, jestli to tam chcete nechat ležet, nebo necháte odfouknout ten vítr, nebo si je vezmete a za mě už jenom z toho názvu je to prostě jako nějaký doplňkový produkt penzíku. Nemělo by to na tom být jako postaveno úplně třeba ta penze. Jo? Jsou tam výhody, kterých je škoda jako nevyužít. Takže tak bych to jako asi řekl, jako, že nemít to jako jedinou cestu, ale využívat toho, co ten stát jako nabízí, a to, že položí na práh každý měsíc prostě nějaký příspěvek podle toho vkladu, který člověk dá. Pepi, ty jsi teďka pořád na cestách, že jo? Ty jezdíš po celé republice, máš na starosti nás jako partnery, tak možná nestíháš úplně číst, co se odehrává v médiích, ale Honza narazil teďka na docela zajímavý článek, nevím, kde to vyšlo a kdy, tak jenom jestli to můžeš... Je to na Novinkách, čili nevím, jako zase jakou to má váhu. Novinky.cz, jo. Ale vlastně tou změnou, že dneska už je potřeba dovršit těch 60 let a spořit 5 let po staru, teď už jako 10 let, tak... Jak se jmenuje nadpis toho článku, ať jsme konkrétní? Nadpis se jmenuje 10 000 důchodců hrozí, že při ukončení spoření přijdou o všechno. Jo, chápeš to, prostě takový to nadpis, oni to prostě uvedou na nejčtenější prostě server Novinky.cz. Honzo, přečti to ještě jednou, prosím tě, ať si dokážeme procítit, jaké emoce takovýto nadpis dokáže vyvolat. Jako kdybych byl ten člověk, tak mě to třeba jako vyděsí. Takže 10 000 důchodců hrozí, že při ukončení spoření přijdou o všechno. Jo? Narážím tady na to, že vlastně tou změnou starobní důchodci nebudou dostávat státní příspěvky, čili pro ně se ten
produkt značně jako ztratí jako ten smysl, protože třeba i můj děda 80 plus pořád přispívá si do penzíka, jo, starýho. Chápu to. A prostě nejsme schopni mu to vysvětlit, že proč jako už to nepotřebováváš, už není na co spořit moc jako dědo. Ale jako spoří, teďka vlastně už žádné státní příspěvky chodit nebudou. No a těm lidem, kterým to jako skončí, ale ještě nesplnili ty doby toho spoření a chtěli by to jakoby ukončit, tak buď tady mluví o nějakým se 250 000, že jim seberou ty státní příspěvky a že nějakých 80 000 lidí by mohlo dokonce přijít o celé úspory, kdyby právě to ukončili dřív, protože to pro ně už vlastně ztrácí smysl. Takže takový článek jsem jako našel, přemýšlel jsem, jestli vůbec budu vytahovat, ale tohle je přesně ono, co ti lidi si přečtou a pak my vlastně to řešíme na těch schůzkách a my ani nevíme, co četli za článek, my nevíme vůbec, jako tady s kama to jde, jestli to je pravda nebo ne. Takže můžu ti to klidně předat? Nemusíš, je mi to jako jasný. Ale co tam mají jako napsat? Jako, představ, že by ten nadpis toho článku byl vůbec nic se nestane. Jo, to je pravda. Vůbec se nemusíte ničeho bát, vůbec nic se nestane a vlastně jako, protože jak jsi to četl, tak tam zaznělo, když se něco stane a něco se stane, takže tam asi 3 podmínky a potom by ty klienti mohli teoreticky přijít do ty státní příspěvky. A ano. A od 1.7., už jsme si to říkali v nějakým podcastu předtím, od 1.7. každý, kdo má stačí nárok na starobní důchod, nebo už čerpe, tak přestane dostávat státní příspěvky. Tedy já vždycky říkám takovou rychlou poučku, mám nárok, nemám nárok. Mám nárok na důchod, nemám nárok na státní příspěvky. Ano, tak to je. Jo. A ano, je tady x, řekněme, klientů, dneska už v důchodovém věku, kteří si spoří třeba 2-3 roky. To znamená, ještě nesplnili tu 5letku. Takže ano, pokud jsme se bavili, a řekli jsme to dneska xkrát, několikrát, pokud nesplním ty podmínky 60 a 60 po staru, tak prostě na ty státní příspěvky já nemám nárok. Oni jsou mi půjčený od státu, nejsou moje a dokud já je nesplním, tak ten stát mě nedá, nenechám je. Takže ano, pokud by ten klient po 3 letech přišel třeba na tu pobočku Český spořitelný nebo za váma a chtěl to opravdu jako ukončit, tak ano, přijde o ty státní příspěvky. Jo, tam zazněla ta částka čtvrtě milion nebo čtvrt milion všichni, takže já bych si přál mít 250 000 na státních příspěvcích na smlouvě. Asi to nebude úplně pravda, že? Takže těch peněz tam bude daleko míň, ale ano, je to tak, prostě ta technický parametr té smlouvy jako zůstal, to tom se nic nezměnilo. A tady je samozřejmě jako potřeba potom s tím klientem jako řešit i to B. Nejenom to ano, tahle možnost tady je, ale kliente, musíš to teď zrušit. A přišel si na tu pobočku v téhle chvíli to zrušit, protože prostě se to dověděl v televizi nebo na novinkách, nebo někdo tě takhle vystrašil a jsi jenom vystrašený. A nebo jsi to přišel zrušit, protože to potřebuješ, ty peníze. Pokud je potřebuješ, tak prostě OK. Hold, stalo by se to, ať je tam nějaká změna nebo není. Jo? Prostě je potřebuješ a OK. A vracel bys to nehledě na to, jestli tam ty státní příspěvky teď je budou nebo nebudou. Jestli tam nějaká zákonná změna teď proběhla nebo neproběhla. A nebo to děláš, protože tě nějaký článek prostě vystrašil. A v té chvíli jako asi je na nás, na vás, na práci té pobočky a samozřejmě tady jenom chci vyzvednout, že ta pobočková síť Český spořitelný opravdu jako tohle řeší a řeší to jako ve velké míře, protože je to ta první vlna. A opravdu jakoby se snaží těm klientům pomáhat a opravdu se snaží jakoby jim to vysvětlit. Jo? Takže opravdu spoustu těch klientů my jsme schopni i třeba zachránit před špatným rozhodnutím. Že už jsem to taky tady řekl, prostě ta aktivita tady ty klienti mají 20 let, jo? A potom dělají si nějaké spoření, mají tam nějaké peníze a jeden článek, jedna zpráva od někoho prostě z novin, kdekoliv, tak je prostě vidět si natolik, že jsou schopni to všechno třeba zahodit a oni říkali, jo. Takže ano, a za mě jsou prostě 2 typy klientů. Opravdu, že ten klient to potřebuje, nebo 3 typy klientů. Opravdu to potřebuje a v té chvíli OK, prostě musí se smířit tím, že je bude vracet. A nebo je to opravdu jenom o tom, že je vyděšený, tak je potřeba mu to vysvětlit. A tady bych řekl, hele kliente, pokud prostě to děláš kvůli těm státním příspěvkům a u těch starších lidí chápu to, tak je tady určitě možnost, hele, tak si to stáhni na 100 korun měsíčně, neukončuj to a těch 5 let si dospoř. A ty státní příspěvky, které ti tam přišly, do té doby, a už to můžou být nějaký tisíce nebo i možná 10 000 dokupy, tak o ně nepřijdeš, když si dospoříš těch 60 měsíců. Jo, nebo
stáhni to aspoň na 500, kde nějaký státní příspěvek je. No dá se to snížit. Jo? Ten produkt není, že jste si to teď uzavřeli na 1000 a s tím nemůžete nic dělat. Tak si to sníž na nějakou částku. Minimum je 100 korun. Není k tomu sice státní příspěvek, ale je to příspěvek a ten měsíc se započítává. A dospoř si tu 60 a těch 60 měsíců a vyber si to i včetně těch státních příspěvků, které už ti tam přišli. Plus nějaký zhodnocení, plus prostě, že jo, a tak dále. Produkt, který funguje. A nebo je tady třetí typ klienta, který, ano, je to dobrý, že tam je ten státní příspěvek, ale já to dělám třeba proto, že si tam posílám, ne jako konkrétně já, ale ten klient může si, já to dělám, že tam posílám třeba 3-4 tisíce. A u takového klienta bych řešil tu druhou stránku věci, je to ta investice kliente. Za těch x let asi by se dalo spočítat, kolik ten státní příspěvek ve výsledku je, že on zase jako nebude tak obrovský množství v tom celém balíku, tak říct, OK, tak něco jsi tam už dostal, tak škoda o to přijít a ten zbytek, třeba ty 2 nebo 3 roky, co tě ještě čeká, tak to bere jako investici. Prostě. Jasně, posíláš ten klient pravidelně 2-3 tisíce, tak to tam posílej, chodí ti výpisy, pokud si aspoň trošku jako přístupnej dynamicky, tak máš třeba vyvážený fond a vidíš na tom výpise, že ti tam přichází nějaký kladný peníze navíc a ne malý třeba, tak to tak ber, prostě zafunguje to jako investice a až ti tohle doběhne, tak to vybereš včetně státních příspěvků a na konci budeš mít zase jako pěknou částku. Jo. Takže ano, ta možnost, že ten klient o ty státní příspěvky jako přijde, tady je, ale je to až jako jeho rozhodnutí, myslím si, až to poslední, jako že fakt řekne, že je potřebuje. Ale jenom to, že ho někdo někde vyděsí ve zprávách nebo na novinkách, si myslím, jako, že to je škoda. A zase se o tom bavíme dokola. Jo? Prostě. A já to chápu. U těch starších lidí jako chápu, že oni jako horko těžko jsou zvyklí, že si ty peníze třeba fakt jako těžce dávají stranou a každé tak teď jako děsí, jak oni přijdou, jak jim je někdo může vzít. A to je ze všech stran. Jo? Není to masíruje, takže zase zpátky, jo, mě strašně mrzí, že tady prostě nikde nezaznívá, ale pojďme se prostě uklidnit, pojďme prostě to dělat tak, aby to prostě bylo rozumný, pojďme těm lidem to vysvětlit. Neděsme, ale od toho jsou jako média, že jo, přesně to, co tam mají říkat, nic se nestalo, buďte v klidu, aha, to si každý přečte. Ne, prostě musí někde něco hořet, nebo musí někde prostě se dít něco hrozného tornádo nejlépe v domově důchodců a jinak to prostě fakt nemá smysl dávat do zpráv. Jo, je to... Jako za mě největším takým trhákem tady toho článku bylo, že až 80 000 lidí to má vlastně necelý 2 roky, tu smlouvu. A případně, kdyby ju teda zrušili, tak přijdou úplně o všechno. Případně. No. Kdyby. To je zase. Případně to je úplně o všechno. Ano, to je zase, kdyby to jako to nejhorším případě potřebovalo. Ano, ale to jsme zase zpátky u té technikálie, té smlouvy, kde do 24 měsíců to je prostě parametr. Jo? Ten produkt není smořící účet, že dneska tam ty peníze vložím a zítra si je vyberu. Nic takového nejde. Jo, má to jsou nějaký technický parametry a prostě ano, DPS-ko, doplňkové penzijní spoření, pokud nespořím aspoň 24 měsíců, tak z toho nevyberu nic. Ale to je úplně jedno, jestli je mi 18, 20 nebo 65, ta technická parametry je pro všechny stejný a je tam od začátku. To nemá s reformou nic společného. Z tohohle si vyvozuju, že 80 000 lidí to má třeba necelý 2 roky a teďka, když teda nedostávají státní příspěvky, tak prostě, kdyby to chtěli zrušit, nastaví si trvalý příkaz prostě na 100 měsíčně. Přesně tak, proto to řešení je takové. Jako. Jo. Dát minimální vklad nebo prostě nějaký vklad a dospořit si tu potřebnou dobu a pak vybrat prostě ten zbytek, co tam dostali. Jako jasně, jo. Minimálně si prostě lidi dospořte ty 2 roky, těch 24 měsíců, když už teda jako nic jiného. Jo, ale jak říkám, ty možnosti tady jsou a stačí 100 koruna, nebo 300 nebo 500. Ruku na srdce. Jo, utratíte měsíčně víc za věci, které úplně jako nepotřebujete, tak to si myslím, že jako se dá zvládnout. Jo. Naprostý souhlas. Já mám ještě jenom jeden takový dotaz, a to mě jako zajímá, jestli prostě teďka, když se to blíží vlastně ta změna, jako jestli jsou nějaký data, kolik lidí, jestli jako máte data, že kolik lidí jako začalo zvyšovat ty příspěvky, jestli jako už na to reagují, nebo to vlastně nechávají na poslední chvíli, jestli jsou tam jako nějaké změny v tomhle směru větší. Data nevím, jo, určitě jsou, dají se dohledat, určitě by se dali prostě dohledat, jako jak to funguje, ale určitě ano, děje se to, navyšuje se a určitě největší vlna, protože i třeba jako spoustu těch poradců na to čeká, až ty státní příspěvky budou fakt jako změněný. To znamená, do teďka to nebudou měnit. A jelikož se změna jako nedá udělat dopředu, že teď udělám a ona začne platit až za půl roku, nic takového nejde, vždycky to je až následující měsíc. Takže jako spoustu klientů i poradců prostě čeká, až to prostě se to zlomí a až budou mít teda nárok na tu novinku ponovu.
Takže tady se ta vlna očekává, že bude, protože to tak jako od těch poradců poslouchám, já konkrétně. A jinak jako děje se to, postupně se samozřejmě navyšuje, ale jako řešíme i to ukončování. Prostě jo, ty klienti jako chodějí nejenom na pobočky, ale i toho exteru. A někdy to prostě je, to ukončení prostě proběhne, jo, ale troufám si věřit, že většinou fakt jako to proběhne minimálně v tom stavu, že ty peníze ten klient dostane, že už je po těch 24 měsících, že zase říkám, je na vás a znova tady a říkám i na těch na ty pobočkové sítí, která se fakt jako velmi snaží pomáhat těm lidem, vysvětlovat jim to a jim tady ty věci prostě říct, jo, aby se úplně jako neděsili, že možnosti tady jsou, prostě to není to, nevím, no, jako nepozřu tady nic jako nenávratného, je to prostě, dá se s tím pracovat. Jo. OK, skvěle. Moc děkuju za tvůj čas, děkuju za to, že jsi to s náma absolvoval, protože skutečně naplánováno to nebylo, nic jsi vlastně nevěděl a když jsme ti jako oznámili, pojď si sednout tady do toho křesla, my tady zapneme jenom kamery, zapneme mikrofony, pustíme světla a tak a ty si jako najednou, co to tady na mě jako zkoušíte. Prosím vás, když vás někdo posadí do křesla a před vás dá mikrofon a ta místnost je tak divně obložená, zbystřete. Není to jen tak, někdo by se to mohlo vysílat. Já taky moc děkuju. To je takový poučení pro ostatní. Tak jo, Pepi, moc děkujem, že jsi byl naším hostem v podcastu Podle skutečnosti a věřím, že se nevidíme naposledy a měj se krásně, ahoj. Děkuju, mějte se krásně, skládejte básně. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Dámy a pánové, děkujeme, že posloucháte podcast Podle skutečnosti. Sledovat nás můžete na Instagramu, LinkedInu, Facebooku a YouTube pod názvem EthicFin.